Vážení diváci, vítejte na kanálu Blue TV a v našem dnešním pořadu interview je mým hostem pan profesor Jan Švejnar. Vítejte. Dobrý den. Pane profesor, vy máte spoustu odborných funkcí. Mohu poprosit, že byste našim divákům řekl teda, kde všude působíte? Ano, tak já působím tak polovinu času v České republice a po Evropě a polovinu času v New Yorku na Kolumbijské univerzitě, kde jsem řádným profesorem a tam též vedu Centrum pro globální hospodářskou politiku. Zde v Praze působím od roku 1990, když jsem se vrátil zpět po revoluci a spoluzaložil jsem s Josefem Zjelencem a kolegy CERGE při Karlově univerzitě, což je Centrum pro ekonomický výzkum a doktorantské studium. V roce 1992 jsem se stal zakládajícím ředitelem Národohospodářského ústavu Akademie věd České republiky, České akademie věd nyní. A zde stále působím jako vědecký pracovník a vedu takzvaný dozorčí a řídící výbor této instituce a vychovali jsme mladou generaci ekonomů jednak z naší republiky, ale jednak z celého bývalého sovětského bloku. Takže vlastně máme takovéto renomé zde v Praze, že zde vzděláváme lidi, kteří zastávají potom důležité funkce akademické, ale také v hospodářské politice ve všech zemích bývalého sovětského bloku. A já k tomu vašemu představení ještě doplním, že od roku 1994 do roku 2002 jste působil jako ekonomický poradce prezidenta Václava Havla. Ano, ano, bylo mi ctí opravdu s ním pracovat, ano. Vy v současné době se věnujete různým odbornostem, různým specializacím podnikové ekonomie a podobně a kolektivu vyjednávání, zaměstnavatelství a podobně. A obecně sledujete ten rozdíl, ten rozvoj mezi Českou republikou i Evropskou unií. A tam bude směřovat hned moje první otázka. Poroste Evropská unie, bude tam hospodářský růst a pokud ano, tak z jakých důvodů by měl teda ten hospodářský růst Evropy pokračovat? Já doufám, že ano. A začnu tím, že si myslím, že Evropská unie není takovým tím nejbolestivějším místě v globální ekonomice. Že vlastně Čína roste poměrně rychle, Spojené státy rostou poměrně rychle, Evropa jako celek roste mnohem pomaleji a nyní na neštěstí i německá ekonomika, takový ten hlavní tahoun, velká ekonomika uvnitř Evropy, začíná stagnovat nebo roste velmi pomalu, zvláště v průmyslovém sektoru. Takže Evropa je na vážkách a my samozřejmě jsme země, která roste poměrně rychleji, Polsko ještě rychleji, Slovensko též rychleji než my, ale celý ten region roste rychleji než zbytek Evropy a je takovým tím tahounem Evropy, což je výborné. Na druhé straně vyvážíme téměř 90% toho, co vyrobíme a dovážíme obdobně, takže většina toho do Evropské unie, takže bude hodně záviset na tom, jak si povede západní část Evropy, na tom, jak si povedeme my. A tam bych řekl, že Evropa má před sebou obrovský úkol dokončit vlastně tu integraci. Evropa se integrovala ekonomicky v průmyslu, ale ne už třeba ve službách. A služby představují mnohem větší část celkové ekonomiky než průmysl. Takže Evropa, i když si myslím, že jako Evropská unie vlastně integrovaná ekonomicky, ona dostatečně není. Jo? Zkuste si otevřít bankovní účet někde v západní Evropě. Není to tak jednoduché. Co si po tu integrací služeb máme představit? Přesně, že třeba například bankovnictví, že právnické služby, že všichni lidé, kteří jsou ve službách, mohou velice lehce si otevřít nebo postupovat, fungovat všude, vyvážet, dovážet obchodovatelné služby. A hodně toho ještě například neexistuje. I ve školství, změte si školství jako službu, víceméně jsme neotevřeli školství celoevropské, natož celosvětové konkurenci. Že jo? Pořád jsme ještě jako uzavřený celek. Pokud bychom řekli, že ta evropská integrace je cílem, tak není překážkou k tomuto cíli právě určitá roztříštěnost legislativy v jednotlivých zemích? Přesně nebylo tak. By to snahou, chceme-li sjednocovat i tu legislativu? Určitě. Určitě bychom měli tu legislativu mnohem více sjednocovat a všimněte si, že to je separátní věc od politické integrace. Že čistě sjednotit to, abychom jako lidé, jako jednotlivci, kteří podnikají, kteří pracují, mohli působit bez překážek kdekoliv v Evropě, to je ten cíl a zatím není úplně naplněn. A je to obrovský rozdíl, když se podíváte oproti třeba Spojeným státům, kde opravdu ta integrace v tomto smyslu je už kompletní a opravdu to je lehké a lidé se pohybují celkem velice jednoduše. My jsme tady před několika lety zažili přechod. Opustili jsme starý občanský zákoník a přešli jsme na nový občanský zákoník. Jistě tam byl dobrý úmysl zákonodárce, ale ve skutečnosti jsme se vrátili, někdo říká, o 30 let zpátky, protože vlastně za těch původních
20 let trvání toho občanského zákoníku, máme si po revoluci, se vytvořila celá řada judikátů, legislativy a ten proces, než se některý soudní spor prosoudí až na úroveň nejvyššího soudu, aby vznikl platný judikát, tak tuto celou legislativu jsme odložili, zahodili a vlastně začali jsme od bodu nula s novou legislativou. A tehdy jsem si vlastně říkal, jestli by nebylo lépe převzít nějakou evropskou legislativu, než zase vytvářet další 20-30 let judikáty, které se budou opírat o ten novelizovaný občanský zákoník. Já s vámi souhlasím. Tady dokonce půjdu ještě dál do historie. V roce 91, na začátku února, jsme byli v Kolodějích na zámku. Bylo tam asi 12 ekonomů českých a slovenských, kteří působili v zahraničí a samozřejmě byli tam všichni vládní úředníci a tak dále odtud. A bavili jsme se právě o tom, jak udělat tu ekonomickou transformaci. A jeden nápad, který tam byl tam právník, který pracoval v Bruselu, říkal, Evropská komunita se právě přeměnila na Evropskou unii. To byl počátek Evropské unie tehdy. A říkal, na tom pracovali desítky právníků, kteří vytvořili systém, který byl tak optimální, jak jen bylo možné, a vnitřně konzistentní. A říkal, my vám sem pošleme těch 45 právníků, jestli máte zájem, a oni mohou na ten váš systém přirozeně naroubovat vlastně ten zákonodárství, ten právní systém z Evropské unie, do které stejně budete směřovat. A bylo zajímavé, to tehdy nebylo přijatelné. Takže to byla myšlenka, která si myslím, že byla výborná, protože by rozhodně pomohla celé té transformaci, která pak nastala. Ale naučil jsem se tam tehdy nové slovo, že to není průchodné. A proč to není teda průchodné přes české politiky? To jsem nikdy nepochopil, protože když se na to podíváme, tak každý máme zkušenost, že ten právní systém tam či onde má slabiny a že by bylo samozřejmě pro všechny lepší, kdyby ten systém byl jasný, fungoval a spolehlivý. To je v té, které zemi je silná nějaká skupina, teď nechci říkat lobbystů a těch, kteří ovlivňují ty zákonodárce, a prostě v té, které zemi potom to právo se jaksi ubírá nějakou speciálnější formou v nějaké části toho zákona. A je to daný i strukturou průmyslu a možná i strukturou obyvatelstva a podobně. A tahle ta evropská legislativa, která by jaksi byla v tomto smyslu neutrální, protože by prostě nebyla ovlivněna tím lokálním zájmem těch jednotlivých vrstev obyvatelstva, tak by v tomto smyslu mohla být univerzálnější, lépe by vyhovala tomu té běžné právní praxi. Souhlasím. A též by byla z ekonomického pohledu integrovaná. Takže zase by našim subjektům, ať už jednotlivcům nebo podnikům, by to bylo mnohem jednodušší působit kdekoliv v Evropě. A samozřejmě čím větší trh, tím je to lepší jak pro jednotlivce, tak pro podniky podnikat. My, kteří jsme v biznesu, tak víme, že když za náma přijde zahraniční firma, máme udělat nějakou kooperaci, tak samozřejmě ten problém je nesoulad legislativ obou těch zemí, takže oni nám mají dodat nějakou investiční celek nebo podobně, ale vlastně teď ta legislativa je natolik odlišná, že vlastně máme dva tábory právníků a oni těžko hledají ten průnik, jak si teda máme porozumět, kdybychom ten zákon měli identický aspoň v některých oblastech, těch technických oblastech. Přesně tak. A to vidíte vlastně, jak je to těžké mít jednotný trh, když to tak vezmeme, jednotnou ekonomickou zónu a působit v ní lehce, bez překážek. A k tomu je ten právní systém úplně základní. Já jsem už v 89. a 90. roce zdůrazňoval, že mnohem důležitější než ekonomická reforma je udělat napřed dobrý právní rámec a teprve potom spustit jakékoliv reformy, protože to pole působnosti musí být jasně vymezené, ty zákony musí být předvídatelné, výsledky soudních řízení musí být předvídatelné. Myslíte, že bychom se shodli na názoru, že bychom měli ty zákony, které jich máme, my dneska už máme, to už jsou statisíce těch zákonů, se za první republice stačilo tuším kolem 50-60 tisíc těch zákonů, my už máme ten řád přes statisíců ty zákony. A kdybychom z těch zákonů vybrali, řekněme, ty hlavní, že bychom vzali nějaké obchodní právo a řekli, pojďme nejdříve zintegrujeme to obchodní právo, zatímco to rodinné právo necháme na jaksi na pozdější dobu, protože tady je přece nějaká ta národnostní odlišnost a tak dále, prostě na kdo a jak se v té rodině podílí, na které roli, ale že bychom třeba v oblasti toho komerčního práva, obchodního práva, že bychom se pokoušeli teda sjednotit. Souhlasil byste s tím? S tím bych souhlasil, protože začít se musí někde, přesně tak, nemůžeme všechno najednou měnit, tak bych řekl to, co je nejdůležitější, a tam bych opravdu zase řekl, ta shoda, co se týče opravdu působnosti. Jak
v té ekonomické oblasti je důležitá. A tam všimněte si, myslím, ani není vlastně rozdíl velký názorů mezi levou částí a pravou částí spektra. Všichni prostě chtějí ty výhody spojené s jednotným trhem a tudíž zlepšení životního blahobytu, životního standardu občanů. Vážení diváci, na kanálu Blue TV v pořadu interview je mým dnešním hostem pan profesor Jan Švejnár. Hovoříme o integraci Evropy. Nevím, zda to téma je módní. Je v každém případě důležité ho předkládat divákům, předkládat občanům, aby si to uvědomovali, že nejsme v jakémsi vzduchoprázdnu, ale že jsme obklopeni kolem dokola sousedícími zeměmi, které mají svoje vlastní ekonomiky. Integrace právní, tu jsme probrali. Jak je to s otázkou integrace prostřednictvím měny? Jak vy osobně pohlížíte na funkci eura? Je to sjednocující prvek v rámci Evropy? Tak já bych řekl ještě, dopakoval rychle, sjednocení ekonomické, to znamená volný trh, volný pohyb zboží, volný pohyb lidí a tak dále, a na všech úrovních, průmysl, zemědělství, služby, to je, já myslím, bez debat jako jasné. Euro, měna, je trošku jiná věc. Tam jsou pro a proti, hodně se to u nás diskutuje. Já bych řekl, že se to názory se mění ve smyslu, že teď víc lidí je proti euru, dřív bylo třeba řekněme víc lidí, kteří byli ochotni o euru uvažovat. A není tam dostatečná, myslím, erudice, aby všichni lidé všechno úplně ve své komplexnosti chápali. To euro je nástroj, který má pomoci právě v rámci Evropské unie dosáhnout té kompletní integrace a tudíž funkčnosti a zvýšení efektivnosti a blahobytu všech. Bylo zavedeno poměrně rychle, prošlo velkým testem, ne díky sobě, ale díky finanční krizi, která začala v Americe, ne v Evropě. Nicméně tu krizi ustálo. Stále ještě jsou zde velké otázky spojené s funkčností některých ekonomik, jako je Řecko, a Řecko je malá ekonomika, Itálie je velká ekonomika. Takže otázka je pro nás, jestli být součástí nebo nebýt. Já bych řekl, že já jsem sám proto být součástí eurozóny, ne nezbytně spěchat, ale připravit se a vstoupit, protože tím, že vyvážíme, jak jsem říkal, skoro 90% toho, co vyrobíme a dovážíme obdobně, tak jsme velice exponováni vůči eurozóně a jsou zde též důležité věci typu zahraničních investic. Jakmile Slovensko je v eurozóně, jakože je, tak samozřejmě mnoho investorů jde raději na Slovensko než do České republiky, protože nemají kurzovní riziko. Tam není žádný výkyv, že? Tam se obchoduje v euru. A dalším důležitým příkladem je to, že spousta větších podniků, rozhodně ty nadnárodní, ale i naše podniky, do velké míry obchodují v euro. Čili mezi sebou si vyřizují účty v euro. Oni euroizují naši ekonomiku bez našeho vědomí, protože je to pro něj levnější, jednodušší, jasnější, není tam právě to kurzovní riziko. Oni nemohou platit zaměstnance v eurech, takže tam se platí v korunách samozřejmě, ale de facto mají přirozenou business tendenci jako obchodníci mezi sebou používat tu velkou měnu, která vlastně nás obchoduje. Používá vlastně vůbec Česká republika korunu? Teď se ptám z toho pohledu, protože jak vy říkáte, mám-li výrobní továrnu na cokoliv, na žebříky nebo podobně, tak dneska nakupuji materiál a ta cena materiálu jakéhokoliv, ocel, mosas podobně, se odvíjí od světových cen, to znamená od eurocen. Když mám řeznictví nebo podobně, mám svého dodavatele masa, ale ten zase obchoduje to maso nebo kupuje ty vepřové půlky a podobně. Kupuje to za evropské ceny, za ceny, které jsou obchodu. Takže je vlastně otázkou, zda Česká republika vůbec s korunou jaksi hospodaří, protože ten Lidl, když to převedu takhle, on nakoupí to zboží někde za eura, přiveze ho až do svých českých prodejen a pak tu konverzi provede svým způsobem až jenom při tom přeprodeji tomu konečnému zákazníku. Podobně asi Siemens, pračky a podobně prostě. Tyhle všechny věci jsou dováženy do České republiky v eurech a tak já si vlastně říkám, jestli ta koruna v tomto smyslu nemá teda, jak si nepozbyla toho svého schopnosti platit, být vyjadřována, jak si. Ano, máte velice dobrý postřeh tady, že vlastně hodně se už odehrává v té ekonomické činnosti v eurech. A ta měna samozřejmě hraje důležitou roli v tom, že Česká národní banka, jako centrální banka naší republiky, že může určovat politiku úrokových sazeb
a samozřejmě směnného kurzu, jak jsme viděli v posledním desetiletí. Takže tam může vlastně ovlivnit to, jak si české podniky nebo podniky, které u nás působí, jak si vedou. Vezměte si to, že třeba v západní Evropě nyní je úroková míra prakticky na nule, dokonce německé dluhopisy jsou s negativní úrokovou mírou, a řekněme pro zjednodušení je nula. U nás je úroková míra, že Česká národní banka je poněkud zvedla v posledních několika letech, řekněme na 2%, 3% někde tam. To znamená, že české podniky, které si půjčují, jsou v nevýhodě do určité míry, protože si půjčují dráž, než si půjčují jejich konkurenti na západě. No. Takže tam to hraje tuto roli. Nebo když centrální banka snížila vlastně kurz koruny, že jo, úmyslně, aby zabránila deflaci, ale de facto též pomohla tehdy ekonomice se dostat z krize, kterou jsme si tehdy sami přivodili, vláda přivodila, protože nikde v sousedních zemích krize nebyla, to byla jenom u nás, to nebyl exogenní nějaký šok pro celý region, tak tam ta centrální banka hrála roli, že vlastně stimulovala ekonomiku tím, že snížila hodnotu koruny a naši výrobci měli výhodu, naši výrobci, kteří konkurují dovozu. Stalo nás to jako Českou republiku 300 miliard. Tak podle toho, jak se to počítá, protože tam se zase musí pak vzít v potaz, že naši exportéři na tom byli líp, že naši výrobci, kteří konkurují dovozu, na tom byli líp a vyráběli víc, než by mohli vyrábět, kdyby k tomu nedošlo. A ta kalkulace je trošku složitá, jak říkáte, tam se musí vzít v potaz všechny tyto aspekty. Tak jak se vláda premiéra Babišek si chlubí tím, že udržuje rozpočet s nějakým schodkem, řekněme rozumím, v oblasti kolem řekněme 40-50 miliard, tak vlastně jenom na té měnové intervenci České národní banky vlastně republika, veřejné rozpočty nebo my občané, záleží, jak to chceme pojmenovat, a vidět, jsme vlastně prodělali řád stovek miliard, protože chápu, je to, dá se hovořit do jistý nominální pokles, ale ono prostě pokud jednou tu měnu zpeněžíte, tak ta ztráta stane, takže... Jistě, takže tam bude otázka, co se vlastně stane během několika dalších let, jestli bude měna posilovat, jo, a potom samozřejmě máme tu výhodu, která spěje k tomuto, že s tím posílením, nebo jestli se bude držet poměrně nízkou, ona zatím nestoupá, protože tady spousta spekulantů, investorů nakoupilo vlastně koruny a vsázeli na to, že se budou zhodnocovat. A hovoří se o těch úrokových sazbách, ano, rozumím, že to je jeden z nástrojů, který mi centrální banka, Česká národní banka může ovlivňovat ekonomiku, že teda jaksi má svoji nějakou měnovou politiku a snaží se prostřednictvím základních úrokových sazeb ovlivňovat kurz té koruny. A v důsledku kurzu, teda i ten kurz koruny, ten zájem o měnu, ale dneska ty velké podniky, tak jak je sledují v těch bilancích a ve výročních zprávách, tak se právě snaží být proti tomuto chování centrální banky imunní a snaží se zvyšovat svoje úvěry v eurech právě proto, aby nebyly vystaveni tomu kolísání měny, protože oni musí mít nějakou přirozenou bilanci, že prostě kolik nakoupí materiálu, kolik prodají zboží v jednotlivých měnách a snaží se vybalancovat i tu úvěrovou bilanci tak, aby ten tok peněz v eurech a v korunách byl přizpůsoben velikosti splátek úvěrů. Jasně. Ne, tak podniky na to reagují, ty větší mají samozřejmě více možností, protože mají rozložené svoje investice a svoje aktivity. Ty menší jsou více vystaveni těmto výkyvům ze strany České národní banky. A kdy přijde nějaká velká zahraniční banka, řekněme našim divákům, našim občanům nabídne, pojďte, já si od vás půjčím peníze já vám půjčím peníze na vaši hypotéku a dám vám za to úrok 0%. No právě, kdyby byl už integrovaný ten trh služeb, jak říkám, tak by bylo velice jednoduché si pro lidi půjčovat kdekoliv v Evropě. Jo? A vidíme například, že poplatky jsou velice různé v různých zemích. A to by nemohlo být, protože rázem by si člověk našel tu zemi, řekněme Nizozemsko, kde ty poplatky jsou, řekněme, nízké a půjčoval by si tam a ne v Itálii, kde jsou poplatky vysoké. U nás jsou tak někdy průměru nebo trošku nadprůměr, ale tak rozhodně by se ušetřilo, kdyby člověk měl zjednocený... integraci bank, která vlastně brání? Ty banky, když řeknu v České republice, ty velké banky jsou v rukách zahraničních vlastníků, zahraničních matek, takže brání tomu teda legislativa, brání se tomu Česká republika, že teda neumožní ten volný tak je, ještě nemáme tu integraci do té míry, že by bylo velmi jednoduché pro vás a pro mě stejně dobré, rychle si otevřít účet tady, jako třeba v Rotterdamu. No a tudíž vlastně financujeme svoje aktivity o to víc, než bychom je financovali jindy. Jestliže jsme velká instituce, velká firma, tak samozřejmě si najdeme způsob, že?
ale jestliže jsme poměrně malá nebo jednotlivec, tak je to mnohem složitější. Vážení diváci, na vašem kanálu Blue TV je v mém pořadu interview mým hostem pan profesor Jan Švejnár. Pane profesore, kdybychom z té Evropy se podívali jaksi kousek dál, ani nemyslím, že bychom šli podnikat hned do Číny nebo do Ameriky, ale spíš se podívali, co s Evropou udělá teda ten vývoj vztahu mezi Čínou a Amerikou. Zkuste nám ty vztahy nějak rozebrat a komentovat. Já vidím obrovský vývoj, obrovskou změnu v následujícím. Já si myslím, že nastává období, kdy bude ta celosvětová konkurence. V extrémním případě může nastat taková druhá studená válka. Odehrává se už teďka v rámci obchodní války mezi Čínou a Spojenými státy. Evropa doposud je takový jako neutrální hráč, který možná bude se snažit být arbitražér mezi těma dvěma celky, ale nebude moc zůstat stranou, já myslím, dlouhou dobu. Že dřív nebo později bude Evropa vyzvána, aby si vybrala, s kým vlastně bude víc partner, jestli se Spojenými státy nebo s Čínou, pakliže by pokračoval ta obchodní válka dál. A tam ta Evropa se musí, já myslím, angažovat už ve svém vlastním zájmu. Evropa, kde se Amerika představuje 24% světového HDP, Evropa asi tak 22% a Čína 16%. Čína roste velmi rychle, čili za pár let to budou přibližně stejně velké celky. Na Evropa jako prostě pětina, čtvrtina světové ekonomiky prostě nemůže být stranou dění. Bude muset to spolu určovat a to doposud moc nedělá právě zase tomu, že nemá tu ekonomickou integraci dokončenou a není vlastně, nemluví jedním jazykem. A zase nemluvím o té politické integraci, mluvím čistě o ekonomické integraci, kde není velký názorový rozdíl, akorát, že nebyla doposud uskutečněna a Evropa tudíž ani nehraje tak velkou roli. Takže na kom bude záležet? Aby jsme se přiklonili, řekněme, více k Americe nebo více k Číně. Na kom bude záležet? Já myslím, že to bude nakonec rozhodování celé 28. Ale tady bych se vrátil trošku k tomu euru a řekl vám zajímavou skutečnost. Jsem mluvil s britskými reprezentanty, kteří často působili v rámci vyjednávání s Evropou. A ti říkali, podívejte se, vy Češi, Poláci a Švédové si rozmyslete, vy byste opravdu měli vstoupit do eurozóny. Protože dokud jsme tady byli my Britové, tak jsme zajišťovali, že evropské záležitosti se rozhodují na evropské úrovni a byla obrovská tendence to rozhodovat na eurozónové úrovni. Ta tendence tady bude silnější, my už tady jako Britové nebudeme, vy to neudržíte. Čili rozhodování bude v eurozóně a vy, kteří nebudete v eurozóně, budete pouze informováni o tom, co se bude dít, tak jestliže chcete být u stolu, kde se rozhoduje, tak vstupte do eurozóny. Je to zajímavé, že Britové, kteří nechtěli do eurozóny a nakonec ani nejsou, nebudou v Evropské unii, radí ze své zkušenosti, že menší země, které chtějí spolu rozhodovat, by měly být tam, že se bude spolu rozhodovat. Je to jakýsi zkaz pro ekonomické ministry, aby teda zvážili, zda ten styčený prst Britů, kteří opouští Evropskou unii, teda není o tom, teda chcete-li být u toho, musíte být členy ano, toho. Že jsme členy klubu a ten klub se vlastně zužuje v rozhodovací funkci na eurozónu. Oni navíc říkají, vstupem do Evropské unie se země zavazují, že vstoupí do eurozóny, takže vlastně nic vám k tomu nebrání, je na vás. Takže když nám říkáte, že vás nějak ostrakizujeme nebo tak, naopak, my vám říkáme, vstupte k nám, buďte součástí toho, co jste řekli, že budete eurozóny. A hodně občanů České republiky mají pořád představu, že třeba Sovětský svaz, respektive jeho bývalé země, jsou pro nás pořád velkou hrozbou, velkým nebezpečím. Říkat pan Michal Kocá prostě říká, pozor, Rusko má apetit a vždycky ten apetit mít bude. A možná se zdá, že i to přijetí té měny euro by nás jednoznačně zařadilo někam, že bychom už nemohli být předmětem jakýchsi úvah, protože to euro skutečně asi prováže ty ekonomiky silněji než pouze politické deklarace vlád. To je rozhodně pravda. A vidíme, jak například pobaltské země udělali všechno, aby vstoupili nejenom do Evropské unie, ale do eurozóny, NATO a tak dále, protože přesně tak, oni cítí ten vliv ruský přímo, že jo, přes hranici. A vidíme nyní ze všech zpráv, které dostáváme,
že Rusko velice silně pomocí digitálních technologií, špionážních služeb a tak dále působí a snaží se rozkládat západní demokracie, Evropu zvlášť, ale ovlivňuje americké volby a tak dále. Čili tady si musíme uvědomit, že jestliže mluvíme o, řekněme, o druhé studené válce, tak nekoordinovaně Čína a Rusko představují obrovskou výzvu. Čína ekonomicky a Rusko tím, že je schopno technologicky a svojí činností rozkládat demokratický systém o mnoho podstatněji, než jsme si uvědomovali. Takže je pro českou ekonomiku země bývalého Sovětského svazu, jsou pro nás příležitostí anebo hrozbou? Já si myslím, že rozhodně je dobré obchodovat a využívat ten potenciál, které tyto země skýtají, ale nepodceňovat to nebezpečí, které přichází z nynějšího Ruska, to znamená od nynější vlády a institucí, které tam jsou, protože se čím dál tím více ukazuje, že opravdu oni jsou protivníci, že v tom politicko, řekněme, vojenském poli jsou to protivníci, i když na poli obchodním samozřejmě jsou to partneři, s kterými se obchoduje. Vážení diváci, na vašem kanálu Blue TV v pořadu Interview je naším dnešním hostem pan profesor Jan Švejnár. Náš čas ve studiu se trošičku chechtil ke konci. Kdybyste měl říct našim divákům, vašim divákům, kdybyste měl říct nějaké moudro, které jste za tu dobu života pobral, které by je někam nasměrovalo, jedno jestli z hlediska pracovního nebo osobních cílů, zkuste takové moudro vyslovit. Já bych řekl, že ta moje zkušenost je, že by každý člověk se měl pokusit docílit co nejvíc. Uvědomit si, že tady žijeme jednou, že to je jeho život a že opravdu si říct v čemkoliv, cokoliv dělá, si říct, to jsou vlastně moje olympijské hry. Tady můžu docílit to nejvíc, co můžu. A bylo by smutné, kdybych na sklonku života říkal, pojďte se, já jsem to takovou tou levou zadní celkem dobře uhrál, ale mohl jsem docílit mnohem víc. A já si myslím, že když si člověk za to uvědomí a opravdu se věnuje tomu čemukoliv, co dělá, tak jednak je sám spokojnější, sám dosáhne mnohem víc a má to pozitivní efekt na celou společnost. Takže děkuji za vaše slova. Takže diváci, slyšeli jste to z úst povolaných pana profesora Švejnara. Nebuďte pohodlní, dávejte si před sebe cíle. Ty cíle, ať jsou větší, ať máte potom radost a dobrý pocit z toho úspěchu, že jste těch cílů dosáhli, buďte k sobě nároční. Děkuji vám za vaši přítomnost u obrazovek a poděkuji našemu hostovi panu Švejnarovi za hezké setkání ve studiu. Děkuji za pozvání. Úspěšný den vám všem a pokud nějaká otázka nepadla v našem rozhovoru, tak budeme rádi, pokud ji připojíte do komentářů pod naším příspěvkem a pan profesor na ně případně rád odpoví na tyto otázky. Takže ještě jednou hezký den vám všem.